Za těch 20 let, co hraju, se hry vyvinuly do stavu, o kterém jsem v životě ani nesnil, když jsem hrál první hry na PlayStation 1. Ať už se jedná o grafiku, velikost světa, funkce, anebo úplně nové žánry, hry se za tu dobu vyvinuly úplně neskutečně. Ale přijde mi, že v jednom období některé hry dosáhly svého vrcholu. A i když série v dnešní době pokračuje, tak kvalitou není ani zdaleka tak dobrá jako předešlé díly. A v tomhle videu se podíváme na 10 her, které byly lepší dříve než dnes. Číslo 10. Gotham Knights. Ať už máte radši Marvel nebo DC, jedno se tisíčku upřít prostě nedá. A to je Arkham série her s Batmanem. Tahle série se dočkala své poslední hry v roce 2015, a to dílem Arkham Knight, se kterým se Gotham Knight naprosto nedá srovnávat. Ať už se týče grafiky, světa, dokonce i samotné hratelnosti je Arkham Knight stokrát lepší, než právě zmiňovaný Gotham Knight. A to Gotham Knight vyšlo koncem roku 2022 s nativní next gen verzí. Ale jediné, v čem je hra opravdu lepší oproti Arkham Knight, tak to, že má vyšší rozlišení. Číslo 9. Battlefield 2042. Asi málo z vás si bude pamatovat ty úplně staré Battlefieldy jako Battlefield 2142, ano, opravdu říkám 2142, dále Battlefield 2 a její několik verzí jako Modern Combat a tak podobně, ale tím největším vrcholem bych uvedl Battlefield 3 a 4. Od té doby je tato série jenom horší a horší. Když tak v popisku videa budete mít odkaz na moje srovnávací video, kde srovnávám Battlefield 2042 s Battlefield 3 a 4. Trošku na to vyspoileruju, jedná se o to, že Battlefield 2042 prostě technicky ani nesahá po kotníky těmhletím dvou starším dílům. Číslo 8. Need for Speed. Už jsme se asi všichni smířili s tím, že opravdu dobrou hru Need for Speedu už jen tak nedostaneme. Ačkoliv poslední dva díly nebyly úplně nejhorší, ani zdaleka se nepřibližují kvalitě dílům jako Underground 2, Most Wanted, Carbon a nebo dokonce i nedávno zremasterovaný Hot Pursuit. Je to ale strašně zvláštní, protože by v úvozovkách stačilo vzít stejný jízdní model, přidat novou mapu, vylepšit grafiku a máte hotovo. Jasně, je mi jasný, že takhle to úplně nefunguje a že takhle jednoduchý to není. Ale nechápu, proč jsme dobrý Need for Speed už přes 12 let nedostali. Co ale vy můžete dostat, je další moje video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát odběr se zvonečkem a další video vám už neunikne. Číslo 7. Call of Duty. Tohle možná bude trošku kontroverzní výběr, ale Call of Duty je tu hlavně z toho důvodu, že už přes 15 let vychází každý rok nový díl. A za tu dobu bylo vytvořeno nespočet skvělých map, killstreaků a zbraní. Ale už nějaký 4 roky mi přijde, že 90% map, které jsou nově vytvořené, jsou naprosto příšerné. Nemají žádnou flow, blbě na nich fungují streaky, nebo blbě fungují spawny a tak podobně, těch věcí je celkem dost. To samé platí pro killstreaky, které v mnoho případech nic moc nedělají a skoro vám nedají žádný killy. A zbraně, ty jsou v podstatě všechny na jedno brdo. Číslo 6. Metal Gear Survive. Nevím, jestli má cenu se k tomuhle nějak vůbec vyjadřovat. Vemte něco, co funguje, odeberte Kojimu a máte z toho paskvil s názvem Metal Gear Survive. Podle mě ani vývojáři sami nevěděli, co sakra za hru přesně dělají a tak nějak prostě vyšel Metal Gear Survive, který s Metal Gearem prostě nemá vůbec nic společného, jenom název a že se to tak nějak odehrává ve stejném vesmíru, ale tím to končí. Číslo 5. Saints Row. Původně série začínala jako konkurence GTAčka, nedalo by se říct, že úplně neuspěli, ale radši se vydali trošku jiným směrem, než Gangster Open Worldem. Když nebudu počítat šílené Saints Row 4, kde se měli dokonce i super schopnosti, byla Saints Row 3 vrcholem série. Každopádně reboot této značky opět nedopadl moc dobře. Hře prostě chybělo kouzlo. Dialogy a cutscény byly hrozně strohé a svět nezajímavý. No a to samé platilo i o příběhu. Bohužel hra na tom byla tak špatně, že nedávno vývojáři oznámili zavření studia. To je za mě obrovská škoda, protože ta série má obrovský potenciál. Bohužel další dílů se v dohledné době už nedočkáme. Číslo 4. Marvel Avengers. A je to další superhrdinská hra. Marvel Avengers v základu není úplně špatná hra. Bohužel se ale vývojáři rozhodli z toho udělat looter slash hru s naprosto nezajímavým příběhem a mise, které byly jako přes kopírku naprosto stejné. Někam běžte, tam něco zničte, někoho poražte, něco seberte a tak dále. Je štěstí, že se nejedná o nějakou kletbu superhrdinských her,
a že hry jako Spider-Man a Batman jsou naprosto boží, ale Marvel Avengers byl opravdu velký krok vedle. A bohužel dneska ta hra slouží jako příklad, že takhle se to přesně nemá dělat. Číslo 3. Mass Effect Andromeda. Za touto hrou stojí BioWare, kteří mají na svědomí legendární hry jako Dragon Age, anebo první tři Mass Effecty. Mass Effect Andromeda byla ale bohužel stejně jako Anthem uspěchaná. Hra samotná vůbec nebyla špatná, já osobně jsem si ji celkem i dost užil. A příběh byl opravdu zajímavý a hratelnostně byla hra zase o úroveň výš. Ale animace, bugy a prázdní světy zapříčinily tomu, že Andromeda se svými předchůdci nedá naprosto vůbec srovnávat. Jak říkám, hra není špatná. A třeba v rámci Game Passu nebo EA Play bych doporučil si ji 100% zahrát. Ale předešlé díly, obzvlášť Mass Effect 2, jsou několikanásobně lepší než Andromeda. Číslo 2. Redfall. O téhle hře jsem tak nějak už od oznámení tušil, že to bude pruser. Tyhle co-op střílečky, kde zabijete zombíky nebo v případě Deathloopu upíry, prostě dneska už nefungují. To je něco, co fungovalo před 15 lety. Jediná naděje byla to, že hru dělá studio, které má na svědomí mistrovské dílo, a to série Dishonored. Bohužel ani to nestačilo k tomu, aby Redfall byl nějak zajímavý, zábavný, anebo nedej bože technicky funkční. A tak bych vám doporučil se hlavně této hře vyhnout, stejně jako se upíři vyhýbají slunci. Číslo 1. Gollum. O nedávném průseru s názvem Gollum jste asi všichni slyšeli. Pokud ne, tak jen rychle zhrnu. Ta hra je prostě průser, nezajímavá, nefunkční a vypadá jak hra pro PlayStation 3 nebo Xbox 360. I Shadow of Mordor, který vyšel před 9 lety, má lépe zpracovaného Gluma, než hra, která má být čistě o něm. A to v té hře hrál vedlejší roli, možná ještě ani to ne. Spíš takový cameo, ale jak sami můžete vidět, ten rozdíl je zkrátka dobře obrovský. A naprosto vůbec nechápu, jak tohle sakra mohl někdo schválit, jak tohle sakra mohlo projít. A to je upřímně něco, co si říkám o všech již zmiňovaných hrách. Když je to nějaká drobnost, typu, že když střelíte auto do okna a to okno se rozsype na dvě a ne na tři rány, tak je mi to jedno. Ale pokud je to až takhle očividný, jako je ten Gollum, tak si opravdu říkám, kde se sakra stala chyba. Jasně, já chápu, že je to hlavně biznis. A jde o to vydělat co nejvíc peněz projektem, který ideálně spoléká co nejméně financí. Ale ve většině případech to pak dopadá takhle, že ty hry působí a vypadají hůř než ty samé hry nebo hry ze stejného žánru, které vycházely před 10 a více lety. A to ani nemluvím o tom, že dneska už máme daleko lepší technologie, daleko je všechno snazší, máme i daleko výkonnější stroje, než jsme měli před 10 lety, ať už je řeč o konzolích nebo počítačích, a ty hry prostě vypadají hůř. To je něco, co mi prostě hlava nebere. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký pohled tady na to máte vy. Jestli je vám to jedno, že jste prostě rádi, že hlavně máte co hrát, anebo byste si radši klidně rok nebo dva další počkali na to, abyste hráli opravdu hru, která bude prostě něco jiného, která bude odlišná oproti tomu, co vycházelo dřív. Toto všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem za veškerý lajky, odběry a všechny ty věci, komentáře, co mi sakra dáváte, jste naprosto boží. Děkuju ještě jednou moc. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.